stůj. Tibetku, pojď. Tibet, výborně, stůj, zůstaň. Pojď, Tibetku, stůj. Pojď. Tak, Johnny, Tibet. Tibet, pojď, hop. Tibet. Výborně, stůj. Tak je paša. Výborně. Tibet. Výborně, stůj. Dobře, pomalu. Výborně, Tibet. No ty jsi paša. To je dobře, to je hodně. Tibet. Pojď. Hop. Jsi ho zároveň vyčesal, jo? Ano. Tak je výborný. To je hodně Tibet. Pojď. Tibet. Pojď, hop. Pojď, hop. Dobře, tak je hodně. To je dobře. Pojď, hop. Dobře, a vidíš to. Ty jsi pes, to je pes, hodný pes. Tibet. Výborně. Stůj, zůstaň. Dobře. Jo, to je pes, no vidíš to. To je psísko, šikovné. Výborně, hodný pes. Tak je hodný pes, výborně. Vidíš to. Dobře. Zůstaň ty. Sedni. Výborně, zůstaň. Výborně, zůstaň. To je hodný kluk. Dobře, ty jsi hodný pes. Výborně. To si nechceš nechávat. To pes jsem vyhodil, jsem to jenom Pravý řeči si to nechceš. Jsem to jenom stál právě tady. Ne, nechci. Říkám, kdy mu dojdou nervy, tyjo, ale vypadá to lepší, než to bylo poprvé. Když jednou a jak to... A kde jsi? Tibet, ne? Ano, jo, to je ono, to je dobrota. Výborně, ne? Tak je hodný, ne? Chybí. Ne. Na to dá. No. Tibet. Tondo. Tak, výborně, tak pojď, hop. Výborně, to byl hodný. Tak je hodný kus. Dobře, Tibet. Pojď. Tak zapíkuji se víc. Tak. Hodný. Výborně. Hodný kus. Dobrý, Jirka. To zmáčkni.